Večeři je svačiny máme. Ale co zítra? Se zbláznili úplně. Prostě po nás potopa. Jestli ten mráz nepoleví, tak to nedám. Co když se to dostane až k nám? A co když to nějaký šílenec fakt zmáčkne? Může se stát, že všechny krize skončí. Možná klesnou ceny a přestaneme se bát, co bude zítra. Možná. Ale lepší bude, když budeme mít strategii. Své nejtěžší bitvy mám už za sebou a vím, že v těžkých chvílích rozhodují ne slova, ale činy, pokora a hlavně zkušenosti. Hlavně v klidu to zvládneme. Tak, takovou hlavu státu, ochránce demokracie a vrchního velitele ozbrojených sil si pojďme zvolit.